Programy nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie Biomag svým vazodilatačním, myorelaxačním a detoxikačním účinkem zvýšují přísun okysličené krve a živin, odstraňují kyselé metabolity a urychlují proces regenerace a obnovy energetických zásob ve svalech. Odstraňují tak příznaky svalové únavy a vytváří optimální podmínky pro další svalový výkon. Proto jsou využívány k regeneraci po těžké fyzické práci, sportu a k cílené přípravě před dalším sportovním výkonem. Tím zároveň předchází vzniku mikrotraumatizací, poškozením úrazu a dalšímu poškození pohybového aparátu. Dále jsou programy využívány k cíleným aplikacím k urychlení rekonvalescence po namožení svalu, sportovních úrazech, lokálních otocích a podobně. Únava svalu po tréninku a těžké fyzické práci a při stavech vyčerpanosti omezuje další fyzické aktivity a při nedostatečné regeneraci vede k mikrotraumatům a chronickému poškozování. Pracující sval vyžaduje přísun kyslíku a má omezenou zásobu energie ve formě glykogenu. V případě déledobější aerobní zátěže přechází pracující sval na anaerobní způsob získávání energie, který vede ke zvýšené produkci laktátu kyseliny mléčné a rozvíjí se metabolická acidóza. Acidoza zhoršuje vedení nervových zruků a zhoršuje kontraktilitu svalstva a vzniká fyziologická svalová únava. Cítíme bolest svalů, stuhlost, pokles svalové síly, křeče, objevují se poruchy koordinace pohybu. Pokud nenásleduje dostatečně dlouhá přestávka k úplnému zotavení svalstva, pak nastává akutní patologická únava, která vede k atrofii svalových vláken, jejich nahrazování vazivovou tkání a dalším škodám. Nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie Biomag je optimální rehabilitační metoda, která vede k okamžité vazodilataci, k zvýšenému přísunu kyslíku a živin do těch exponovaných pracujících svalů, urychluje vyplavování kyselých metabolitů a přitom tlumí bolest, uvolňuje křeče a kontraktury. Aplikujeme magnetoterapii lokálně podle potřeby a můžeme celý proces léčby doplňovat pitným režimem s použitím magnetizované vody. Úrazovost ze sportu je problém jak ve vrcholovém sportu, tak pro sport rekreační. Při menším lokálním přetížení vznikají ve svalech, vazech a kostech mikrotraumata, dystrofické změny s poruchou prokrvení, hematomy, edém, aseptické nekrózy a degenerativní změny pohybové tkáně, které můžou vyvrcholit deformitami kloubů, rupturami šlach a podobně. Sportovní lékaři vědí, že regenerace po zranění je stejně důležitá pro zdraví jako prvotní ošetření a proto je nezbytné zařazení regenerace do celého procesu přípravy sportovce. Nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie Biomag je dnes běžnou výbavou většiny sportovních klubů i jednotlivců. A výhodou je možnost vlastně pokračovat v rekonvalescenci a rehabilitaci v domácích podmínkách. Mírní bolest, urychluje hojení poškozeného vaziva a svalstva, urychluje střebávání krevních výronů, urychluje návrat plné hybnosti. Zrychlení látkové výměny po aplikaci nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie umožní rychlejší střebávání lokálního toku a v dané oblasti dochází zároveň k výraznému protizánětlivému a protibolestivému působení. Protiotokový a protizánětlivý efekt je dobře využitelný nejen u sportovních úrazů, ale také u katarů horní se dýchacích, zánětech dutin, zánětech dásny, u alergických rým a podobně. Cílem aplikace nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie před masáží je dosáhnout lepšího prokrvení tkání, vyplavení metabolitů, uvolnění svalových spazmů a kontraktur a dosáhnout optimální přípravu tkání, která celkový efekt masáže výrazně zvýší a posílí. Působením nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie Biomag se urychluje odplavování kyselých metabolitů zvýšenou aktivitou laktandehydrogenázy a zlepšenou perfuzí okysličené krve. Tím se tlumí bolest, uvolňují se bolestivé svalové křeče a spazmy, kontraktury.
Protibolestivý a myorelaxační efekt magnetoterapie využíváme jako přípravu, po které bezprostředně nasleduje manuální masáž. Je to vhodný postup jak pro pacienty, tak pro sportovce po těžké fyzické zátěži nebo sportovním výkonu. Aplikace nízkofrekvenční magnetoterapie významně zlepšuje celkový efekt masáže a ovlivní i to, že pro pacienta je i intenzivní masáž lépe snesitelná. Relaxační program nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie Biomag aplikujeme u osob po zvýšené fyzické a psychické zátěži a u stavu psychického vyčerpání, kdy je žádoucí dosáhnout zklidnění, celkové relaxace oběhového a nervového systému. Relaxace je základem nebo nezbytnou podmínkou a doplňkem terapie mnoha psychických nemocí a poruch, od neuróz až po psychotická onemocnění a závislosti. Magnetoterapie harmonizuje funkci sympatiku a parasympatiku a pomáhá odstraňovat projevy vegetativní dysbalance. Můžeme ji využít jako součást a posílení celkového relaxačního procesu v kombinaci s relaxačními technikami. Rekonvalescence nebo také zotavování je období mezi vymizením hlavních příznaků nemoci a úplným uzdravením. Během rekonvalescence dochází k úpravě funkce organismu, které byly poškozené předchozí chorobou. Dobu rekonvalescence je vhodné podporou hojení zkrátit na nezbytné minimum a zabránit tak opětovnému onemocnění a urychlit návrat plné funkce. Zlepšení látkové výměny a mikrocirkulace ve tkání je základní podmínkou pro stimulaci procesu hojení. Urychlení hojení po aplikacích nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie je prokázané pro kosti i měkké tkáně a hojivý a regenerační efekt je vlastně souhrnem všech dílčích efektů nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie.